první kosmetickou poradkyní, za kterou jsme se v letošním roce vydali, je paní Anička Pavelčíková z Vlčnova blízko Uherského Hradiště. Je to přesně ten Vlčnov, kde se jednou za rok, každou poslední květnovou neděli, koná tradiční jízda králů. Ta se například proslavila i filmově, kdy ji ve snímku Žert, natočeném podle stejnojmenného románu Milana Kundery, použil režisér Jaromil Jireš. Anička se narodila ve znamení Střelce. Považuje se za srdečného člověka, který rád komunikuje s lidmi, což je vlastnost, která při práci kosmetické poradkyně určitě není k zahození. Práci dělám od roku 2002, to jsem se registrovala u firmy Oriflame a byla jsem spíše jako samospotřebitel, snažila jsem se výrobky testovat. Jo, ano, ano, a ta přijde automaticky v příští objednávce, máte u toho křížek, teďka nebude. A asi tak po 3 letech mě oslovila moje kamarádka, která mi tuhle kartičku členskou nabídla. Mě oslovila, jestli bych nechtěla si tvořit svoji linii, anebo jestli bych nechtěla prodávat výrobky. Samozřejmě jdete mezi své známé. Jo, první je rodina, známé. A vždycky jsem oslovovala ženy, kde měly své dcery, nebo kde těch ženských bylo víc v domě. A tím pádem, že jí nabízíte kartičku a za nákupní ceny, tak si myslím, že to je pro ně vždycky přijatelné a výhodnější. Takže jo, a už se přihlašujeme a děláme objednávečky. Tak já jsem proti toho neměl vůbec žádné námitky. Navíc žena nemůže nějak pracovat, protože má astma, jo, takže nemůže dělat to, v čem je vyučená v tom oboru a tady toto jí vyhovuje. Navíc je mezi lidma s materiálem, který je kvalitní. Mám 2 děti, dcera má vystudovanou sklářskou školu, to jste možná si všimli tady podle těch skleníček. A syn má ekonomickou školu a pracuje v obchodě. Jak se na vaši práci děti tváří? Dcera je nadšená už jenom v tom, že má poradkyni ve mně a dovede ocenit, že každá holka nemá takovou péči o pleť, jak má ona. Syn už je dospělý, má 23 let. Teďka jsme se trošku zasmáli, jel do světa a samozřejmě vždycky si bere své věci, které potřebuje. A aniž by se ho zeptala, říkám, vzal si ten Dominik všechno? A na druhý den mě volá, říká, mami, já jsem si nevzal žádný krém, žádný šampon a to je ostuda, já jsem si musel koupit Niveu. Co vás v životě baví? Jaké máte koníčky? No tak ten tanec, to je takové, prostě když zahraju, tak musím jít tancovat. Ukážu, jak to vypadá. Kromě tance baví Aničku také péče o zahradu a o dům. Ráda si přečte pěknou knížku, radost jí pochopitelně dělají děti a rodina obecně. A co cestování? Vyrážíte do světa? Ne, to vůbec ne, protože můj manžel je ten typ, který je hrozně rád doma. Jo, takže já se snažím přizpůsobit a i když já jsem tam ráda vyletím. Vraťme se ale zpátky k práci. Máte co by kosmetická poradkyně stálou pracovní dobu? To je právě ta výhoda, že jsem pánem svého času. Možná i proto tu práci dělám, jelikož je to úžasná svoboda. Já si ten čas naplánuju podle sebe. To znamená, že pracovní doba je daná momentálně, když je studio a mám otvírací dobu. Jo, tam je ten čas daný, tam musím být. Ale jinak si svůj veškerý volný čas, co budu dělat, kam pojedu, plánuji já sama. Doma tedy Anička vyřizuje převážně objednávky, jinak za prací jezdí do Břeclavy a Uherského Hradiště, kde jsou kosmetická studia. Anička je vlastně velmi, velmi pracovitý člověk, zháněla nějakou kosmetiku, chtěla něco pro sebe používat, takže začala tak, jak asi všichni. No a je to, jak jsem řekla, velmi pracovitá osoba, velmi čestná osoba, takže profesionální, takže vím, že by to byl ideální člověk pro spolupráci se mnou, jelikož vím, že svoji práci bude dělat vždycky dobře a já jí vždycky budu pomáhat tak, aby se dostala k tomu titulu, co nejdřív a budu moct držet palce. Proč byste doporučili kosmetiku Oriflame? Tak je to přírodní kosmetika, je to kvalitní kosmetika a je přístupná všem lidem, si myslím, jo? Každé věkové kategorii a i finančně přístupná kosmetika. Které faktory ovlivňují stav naší pleti? Určitě genetika, samozřejmě ta hraje hlavní roli, pitný režim, životní styl. Pro ty dospívající máme potom tady takovou kůru, pokud mají problémy, pjurskin řada, a pro ty 12-leté, tady potom taková aloe řada, pokud má to akné takové zhoršené, tak je tato řada tea tree. Co máte vy nejoblíbenějšího? To je ten diamantový krém, momentálně řada Leaf Expert, to je tady, to je denní krém, noční tu není, ale to sérum a to sérum je vždycky pro pleť něco navíc. To znamená, že pokud používáte denní i noční krém, tak to sérum, jak kdyby taková luxusní péče, už něco na standard.
Připadá vám, že jste za odvedenou práci adekvátně finančně ohodnocena? Spokojená jsem s výdělkem a do budoucna, pokud si vytvořím takovou skupinu, abych byla direktor, tak si myslím, že budu úplně spokojená. My jsme to ani tolik nedělali, myslím si, ani já, ani Anička kvůli titulům jako takovým, jo, že nás ta práce s lidma strašně baví a vlastně prvořadý cíl, ten, co jsme chtěli, tak bylo prostě dělat službu lidem tak, aby byli spokojení. A pokud to přinese to, že se dostaneme na nějaké ty hranice a mety, tak samozřejmě budeme velice rádi a bude to pro nás taková prestižní oceňující věc. Tak je to hodně o spolupráci s lidma. A mě těší a baví spolupráce s lidma, poradenství dávat lidem a ta kosmetika, to byl takový vždycky můj sen. Ve Vlčnově jsme začali a ve Vlčnově také skončíme. Co máte na Vlčnově ráda? Si toho cením, že je to moja rodná vesnice. Mám ho hrozně ráda. A jsem ráda, že tady můžu být. Čím jsem starší, tak by do velkoměsta asi nešlo. Když jsem byla mladší, tak mě trošku táhlo, ale věkem zjišťuju, že jim tady dobře.